Vlak Eurocity číslo 277 linky X3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Nyugati Vájauvar s odjezdem ve 12 hodin 7 minut přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Eurocity train number 277 line X3 operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 2 track number 1. This train continues to Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice and Budapešť Nyugati Vájauvar. Scheduled departure at 12:07. Please use only the underpass for access to and from the platforms. Stanice Brno Královo pole. Vlak Eurocity číslo 277 linky X3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Nyugati Vájauvar s odjezdem ve 12 hodin 7 minut přijel k nástupišti číslo 2 kolej první. This is Brno Královo pole. Eurocity train number 277 line X3 operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží, scheduled to arrive at 12:06, has arrived at platform number 2, track number 1. This train continues to Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice and Budapešť Nyugati Vájauvar, scheduled departure at 12:07. Osobní vlak číslo 4610 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Křižanov a Žďár nad Sázavou s odjezdem ve 12 hodin 6 minut přijede k nástupišti číslo 3 kolej druhá. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Osobní vlak číslo 4925 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Židlochovice s odjezdem ve 12 hodin 23 minuty přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Rychlík číslo 975 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 9 hodin 27 minut přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 280 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Nyugati Vájauvar, Bratislava hlavná stanice, Břeclav a Brno hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 49 minut, který dále pokračuje do stanice Praha hlavní nádraží, bude 5 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. An announcement about a delay. Eurocity train number 280 line X3 operated by České dráhy from Budapešť Nyugati Vájauvar, Bratislava hlavná stanice, Břeclav and Brno hlavní nádraží. Scheduled to arrive at 9:49, which continues to Praha hlavní nádraží, is running late. The
scheduled arrival of this train is delayed approximately 5 minutes due to technical reasons. Please listen for further announcements. We apologize for the delay of this service. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 4609 linky S3 dopravce České dráhy ze stanice Kšťár nad Sázavou a Křižanov s příjezdem v 9 hodin 52 minuty, který dále pokračuje do stanice Brno hlavní nádraží a u stopeče Brna bude 5 minut po poště. Pohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Osobní vlak číslo 4609 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a u stopeče Brna s odjezdem 9 hodin 53 minuty přijede k nástupišti číslo 2, kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Vlak Eurocity číslo 280 linky X3 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem 9 hodin 50 minut přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Eurocity train number 2809X3, operated by České dráhy from s příjezdem v 10 hodin 5 minut, který dále pokračuje do stanice Křižanov a Kšťár nad Sázavou, bude 5 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Vlak Eurocity číslo 275 linky X3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice a Budapešť Nyugati Vájauvar s odjezdem v 10 hodin 7 minut přijede k nástupišti číslo 2, kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Eurocity train number 2759 X3, operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží, is now approaching platform number 2, track number 1. This train continues to Brno hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava hlavná stanice and Budapešť Nyugati Vájauvar, scheduled departure at 10:07. Please use only the underpass for access to and from the platforms. Osobní vlak číslo 4608 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Křižanov a Kšťár nad Sázavou s odjezdem v 10 hodin 6 minut přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Osobní vlak číslo 4921
1 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Šidlochovice s odjezdem v 10 hodin 23 minuty přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Rychlík číslo 984 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Křižanov, Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov s odjezdem v 10 hodin 32 minuty přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Osobní vlak číslo 4977 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Šidlochovice s odjezdem v 18 hodin 23 minuty přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Rychlík číslo 972 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Křižanov, Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 32 minuty přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Stanice Brno Královo pole. Rychlík číslo 972 linky R9 dopravce České dráhy ze stanice Brno hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 3 kolej 2. Vlak dále pokračuje do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 32 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 4978 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Kuřim s odjezdem v 18 hodin 36 minut přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Na nástupišti číslo 1 kolej 9 nastupujte do rychlíku číslo 1129 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Brno hlavní nádraží Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 18 hodin 44 minuty. Na nástupišti číslo 1 kolej 9 nastupujte do rychlíku číslo 1129 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Brno hlavní nádraží Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 18 hodin 44 minuty. Na nástupišti číslo 1 kolej 9 nastupujte do rychlíku číslo 1129 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Brno hlavní nádraží Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 18 hodin 44 minuty. Na nástupišti číslo 1 kolej
9. Ukončete nástup do rychlíku číslo 1129 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Bohumín s odjezdem 18:44. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 4979 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Šidlouchovice s odjezdem v 19:23 přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Přijede k nástupišti číslo 2, kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Stanice Brno Královo pole. Rychlík číslo 987 linky R9 dopravce České dráhy ze stanice Praha Smíchov přijel k nástupišti číslo 2, kolej první. Vlak dále pokračuje do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem v 19:27. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Spěšný vlak číslo 1781 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem v 19:34 přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Rychlík číslo 1120 linky R8 dopravce RegioJet ze stanice Bohumín s příjezdem v 17:14 přijede k nástupišti číslo 1 kolej 9. Vlak zde jízdu končí. Stanice Brno Královo pole. Rychlík číslo 1120 linky R8 dopravce RegioJet ze stanice Bohumín s příjezdem v 17:14 přijel k nástupišti číslo 1 kolej 9. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Osobní vlak číslo 4975 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Šidlouchovice s odjezdem v 17:23 přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Rychlík číslo 983 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem v 17:27 přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Osobní vlak číslo 4620 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Křižanov a Kšťár nad Sázavou s odjezdem v 18:06 přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod.
osobní vlak číslo 4925 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Šidlochovice s odjezdem ve 12 hodin 23 minuty přijede k nástupišti číslo 2, kolej 5. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Rychlík číslo 982 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Křižanov, Havlíčkův Brod, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov s odjezdem ve 12 hodin 32 minuty přijede k nástupišti číslo 2, kolej 1. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Osobní vlak číslo 4922 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Tišnov s odjezdem ve 12 hodin 36 minut přijede k nástupišti číslo 2 kolej. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Na nástupišti číslo 1 kolej 9 nastupujte do rychlíku číslo 11 17 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Brno hlavní nádraží Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem ve 12 hodin 44 minuty. Osobní vlak číslo 4645 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží a Ústopeče u Brna s odjezdem ve 12 hodin 53 minuty přijede k nástupišti číslo 2 kolej 1. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod.